Ano, dobrý den, teď přesně 6 minut po 10. hodině. Zdravím Adama Langera, ředitele Písecké galerie Hrou Sladovny, který přijel a je teď naším hostem. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Cesta z Písku byla jaká? No, byla krásná, měl jsem silnici jenom pro sebe, krásně se parkovalo, asi budu jezdit do Prahy jenom neděli ráno. Rádi vás to uvidíme, ale řekněte, o čem takhle člověk, který vede v podstatě jednu z nejúspěšnějších a jeden z největších zážitkových prostorů pro rodiny s dětmi v Jihočeském kraji přemýšlí, když má v podstatě 2 hodiny sám pro sebe v autě? Tak stihne toho promyslet opravdu hodně. Já mám za sebou poměrně intenzivní měsíc teď, takže si velmi rád takhle poskládám myšlenky. My jsme vlastně otevírali teď výstavu s tématem včela. Připravujeme velké projekty, teď i jeden mezinárodní, tak vlastně jsem všechno teď zažil během měsíce, tak jsem si ty myšlenky poskládal a byl jsem rád, že taky můžu opustit na chvíli Sladovnu a přemýšlet sám. Ale nechcete ji opouštět doslova? Samozřejmě, že ne, jenom na chvíli a hned se zase vrátí. V pozici ředitele nejste příliš dlouhou dobu, vy jste tam dříve byl jako vedoucí provozu a když jste se stal tím ředitelem, tak jste řekl, mým cílem je pokračovat v nastavení koncepce galerie Hrou a jejímu dalšímu rozvíjení, hledání dalších směrů tak, aby si návštěvníci odnášeli nové poznání, impulzy a podněty, ke kterým dojdou prostřednictvím hry a prožitku. Tak co jste tím měl přesně na mysli? Tak já jsem tím měl na mysli to. Já vlastně, když jsem přišel do Sladovny, což je zhruba nebo víc než 3 roky, tak mě to velmi okouzlilo a vlastně jsem pochopil, jak Sladovna funguje a jak tehdejší ředitelka Tereza Dobiášová, která přišla s tím konceptem, jak pracovat s dětmi, jak to dává smysl, co těm dětem můžeme dát. A velmi jsem se v tom zhlédl a velmi mě to nadchlo. To znamená, my dětem vlastně nedáváme informace jako takové, ale dáváme jim podněty a dáváme jim zkušenost, kde mohou něco zažít a pak je necháváme s tou zkušeností pracovat. Snažíme se je vybavit tou zkušeností. A já jsem jenom pochopil to, že jsme vlastně našli nějaký směr, který velmi dává smysl, ale je to jenom cesta a my jsme na začátku, tak ji hledáme stále dál. A vlastně mohu říct, že za ten rok, kde jsem v té pozici ředitele, se to zase o kousek pohlo, nebo aspoň v to doufám, cítím to tak a jsem za to rád. Je nutné, aby ředitel takové expozice a galerie, a teď se ptám obecně, protože znáte spoustu svých kolegů po světě, tak aby ředitel či ředitelka byli pořád těmi malými dětmi, aby si uměli hrát? Tak a teď nechci urazit žádné jiné ředitele, ale myslím si, že dětské galerie to nutné je a já to tak mám. Vy jste vlastně Píseckou dětskou galerii Sladovnu dostali na výsluní, a to doslova, protože jste ji dostali do Japonska na 10. ročník velmi prestižního festivalu. Od roku 2008 tohle sympózium pořádá Dětské umělecké muzeum Hamada a je podporováno Ministerstvem pro kulturní záležitosti. No a vy jste tam byli. Tak mi řekněte, jak jste se tam dostali? Tak bylo to obrovský štěstí a snad i nějakým způsobem zasloužený a dlouhá práce, ale i zase předchozí ředitelky a celé Sladovny. Vlastně Dětské muzeum v Hamadě má mezinárodní program, do kterého zve každý rok 2 zástupce z institucí, které se věnují dětem a vzdělávají je neformálním způsobem a vlastně si je vybírají velmi pečlivě. Na základě čeho tedy se vybrali vás? Co se jim na vás líbilo? Tak já to vlastně musím říct trošku jinak. Oni vlastně po těch 10 letech vybrali 2 instituce, které je za těch 9 předchozích let bavily nejvíc, anebo měli pocit, že měli největší přínos. Jedno z toho bylo architektonické muzeum v Orléans a druhé bylo dětské muzeum Zoom ve Vídni, které už tam před 4 lety tuším bylo. A tam jste se inspirovali, pokud vím. Tam jsme se inspirovali a blízce spolupracujeme a vlastně Christian Ganzer, který jel do Japonska také, tak měl možnost doporučit kohokoliv, koho by potom mohlo... Takže řekl vás. Takže řekl mě a já jsem z toho měl velkou radost. Byla tam i tréma, protože přece jenom jít z kůží na trh do Japonska, které je trošku odlišné, i co se týče třeba v přístupu k té dětské zábavě a obráceně. Jaké to bylo třeba pořádat ty workshopy pro japonské děti, jaké jsou?
Tak na trému nebylo úplně čas, všechno to bylo velmi rychle. A tak vy asi moc trémy stáni nejste. Ale snad ne, i když samozřejmě se mi honí hlavou různé věci. Byla to životní zkušenost celkově pro mě, střetem kultur, potkáním se s jinými kolegy, vidění toho světa, který pro mě je vlastně úplně jiný a vždycky mě velmi fascinoval. Tak ale hlavně tou prací s dětmi, já jsem měl možnost... Čím je jiná? Vším. Vážně vším? Myslím si, že vším. Já jsem samozřejmě měl připravený ten program, co bych chtěl s dětmi udělat a vlastně jsem chtěl motivovat ty workshopy. Jeden z nich se jmenoval třeba Každý může být umělcem a je to takový opravdu hravý workshop, kdy děti nakonec vlastně projdou takovým příběhem a vlastně v každém si něco vyzkouší a zjistí, že opravdu můžou pustit fantazii na špacír a hrát si a objevovat a že to, co z toho vznikne, třeba může vypadat i pěkně, anebo o to až tak nejde, jde o to, aby si to užili. Říká obecně se, že japonské děti jsou velmi disciplinované, tak můžete to potvrdit? Mohu to velmi potvrdit. Takže moc se nechtěli rozběhnout. No na tom prvním workshopu to bylo tak, že za mnou přišla vlastně školka 4letých dětí i s učiteli a vlastně přišli seřazení opravdu od největšího po nejmenšího a stáli opravdu v pozoru, když jsem se pokusil vlastně, aby si stoupli okolo takového velkého papíru, s kterým jsme chtěli pracovat a uvolnili se, tak se to tak zamíchalo a zase se vlastně postavili do úplně pravidelné formace, ale kruhové tentokrát. Takže to samozřejmě můžu potvrdit, že jsou velmi disciplinovaní. V čem jste tam zažil ten kulturní šok? Ve slušnosti chování lidí, v tom, jak myslí na ostatní, a bylo to hlavně v Hamadě, já jsem moc nebyl na jiných místech, protože na to nebyl prostor. Hamada je velmi odlehlý region, je to odtoky asi 2 hodiny letu a je to opravdu, je tam hodně přírody, je tam hodně náboženských staveb a je to takové opravdové. Turista tam příliš nezavítá a vlastně ta slušnost lidí a jejich pozornost a taková ještě vlastně jako organizovanost, která mě nejdřív nadchla, pak mi samozřejmě šly hlavou myšlenky, jestli je to úplně správně a vlastně to já nevím, jestli je to úplně správně. Když si dávno v Písku postavili sladovnu a když měšťané její služby později nepotřebovali, tak se stala po éře chátrání galerií plnou her a zábavy a její ředitel Adam Langer je dnes naším hostem. Ostatně ve sladovně byla v létě na výletě i naše rozhlasová dismančata, pane řediteli, nevím, jestli jste je tam zažil. Děti, které se věnují divadlu a natáčení i rozhlasových reportáží. No a my teď můžeme našim posluchačům nabídnout, jak právě naše děti viděli jednu z expozic, a to mraveniště. Teď jsme přišli do takové velké místnosti. Jsou tady různé klacky, dřevo a tím se dá prolejzat. Jsou tu vlastně tunely a různé domečky a člověk si tady připadá jako v mraveništi. Tak, ještě vám dám tykadla. Tak můžete se tady proběhnout vlastně celou tady prolejzačku mravenčí, potom to končí tamhle s kuzavkou, tamhle dole je potom projekce vlastně mravenců, propojení jakoby života mravenců a lidí. Už jsme se zuli, je tady dřevěná tabule, na který je namalovaný mravenec lesní formí karufa. Vcházíme do tunelu nízkého, takže se Tomáš bude muset přikrčit. Dáváš Tomáši? Říkala slečna, že to je dělaný i na dospělý, ale moc ne teda. Tady tma vypadá to tady docela děsivě, teda všude je červený světlo. Se docela bojím, že mě tady něco zabije. Hele, a tady, tyjo, tady je larev. Tady si teda královna užívala. Královna si užívala, evidentně si užívali děti a užívají si. Jak vůbec mraveniště, expozice mraveniště vznikla? Co vás k tomu vedlo tehdy? Je to trošku delší historie. Vlastně, zkraťte ji. Zkusím ji zkrátit. Výtvarník Vladimír Větrovský, který je tvůrce mraveniště a spoustu šikovných lidí, kteří byli okolo, tak vlastně vymysleli, a teď já už nevím, jestli to je 5 let nebo 4 roky, tak vlastně udělali takovou fyzickou sochu, která tenkrát byla hodně z recyklovaného papíru a z pevných kartonů a udělali vlastně velkou stavbu mraveniště, takového labirintu. A spousta dětí a spousta rodičů si to velmi oblíbila a stále se nás na to dotazovali. My jsme potom mraveniště ještě jednou zopakovali a potom jsme se rozhodli, že ho vlastně uděláme stále pevné, téměř nerozbitné a že si s ním dáme péči a budeme s ním pracovat dlouhodobě a bude vlastně stálou expozicí ve sladovně. Vy jste na začátku toho našeho rozhovoru zmiňoval, že teď jste ještě plný expozice, která má za sebou vlastně krátkou dobu po otevření expozice, která patří včelám a jejich životu.
Je to výstava, která se jmenuje Včela, tajúplný výlet za sluncem, a ta vlastně měla motivaci... I v tom Mraveništi? Vlastně je to podobné. V Mraveništi to bylo tak, že jsme chtěli vysvětlit život mravenců dětem a návštěvníkům, a jak jinak to udělat, než když jim postavíme mraveniště a dovolíme jim se stát mravenci. U Včely je to podobné, ale je to trochu jinak. Je tam více příběhů a je tam vlastně taková dějová linka, kdy děti mohou vstoupit do světa včel, do jejich úlu, ale aby tam mohli vstoupit, tak musí nejdřív odstranit strach, kdyby ho náhodou měli. Samozřejmě děti všechny nemají strach, a nebo nějaké obavy, protože ty včely jsou velmi otevřené a vnímavé a mohly by tu špatnou emoci třeba převzít. Takže vlastně s dětmi se někde ještě potom v pozadí prolíná ta linka toho překonávání strachu a vzájemné spolupráce a podpoření se. Jak se mají děti navést k tomu, aby právě neměli strach, nebo aby měli zdravý strach, aby se případně toho strachu dokázali zbavit? A teď zase po zkušenostech, které máte se svými přáteli po světě, jak se k tomu v těch různých kulturách vlastně dochází? Tak je to určitě velké téma a je složité. Myslím, že tím začátkem je to, že se o tom strachu začneme bavit a vlastně ty děti se otevřou a začnou vlastně být k tomu otevřené. A myslím si, že vlastně i v těch expozicích my máme určitou možnost, jak s těmi dětmi pracovat. Samozřejmě je na nich, jak dalece budou chtít, a strach z neznáma má vlastně každý. V této výstavě Včela je to tak, že na začátku děti, když mají strach, tak vlastně si mohou vytáhnout z takového objektu vzkaz od včel, které už jsou uvnitř, a tam je pro ně nějaká zpráva. A když potom projdou tou expozicí, tak na konci mají zase možnost napsat vzkaz těm dalším dětem, tomu dalšímu včelímu společenství. Co píší? Píší různé věci. Teď mě napadá jenom, co jsem tam viděl v poslední době. Mm. Společně to dokážeme, není se čeho bát, neboj. A takovéhle hesla. Je to vlastně velmi dojemné, protože oni mají tu zkušenost, že jim ten papírek pomohl předtím. Bavili jste se třeba i na těch mezinárodních sympozích právě o těchto přístupech a o těch bariérách, které většinou nosíme jak dospělí, tak i děti ve svých hlavách? Určitě je to velké téma. Každá z těch institucí a každý člověk s tím pracuje vlastně jinak. Třeba v Dětském muzeu v Hamadě vlastně velmi pracují s výtvarnými technikami a vlastně příliš příběhu tam nedávají. V Dětském muzeu Zoom vlastně zase velmi koncepčně, ve Vídni, ano, velmi koncepčně pracují s různými tématy. Teď tam mají výstavu na téma země, půda, a vlastně ten přístup je trochu jiný. My ve Sladovně se snažíme pracovat s těmi příběhy a tam můžeme potom ta témata různě rozvíjet. Vy tam máte ještě, jestli jsem se dívala tady správně, do konce roku velkou výstavu divadla Járy Cimrmana. Jaký je zájem o ní? A kdo jsou ti lidé, kteří na Cimrmany k vám chodí? Co je na nich baví a zajímá? Dívala jste se velmi správně, výstava se jmenuje Půlstoletí s Cimrmanem a bude u nás do konce roku. Je to jedna z výstav, která je teď otevřená. My jich máme otevřených, a teď to nemůžu rychle spočítat, asi 6 nebo 7, takže si tam vlastně přijde na své celá rodina. Cimrmany mají většinou rádi spíš dospělí a rodiče, ale i děti tam něco mohou zažít. Vlastně celkově, když do Sladovny přijdou, je to vlastně výstava, která není úplně interaktivní, ale je to výstava, která dává tu vtipnou zkušenost a celý ten příběh za prvé divadla a za druhé i postavy Járy Cimrmana. Mm. Co vy na nich máte rád? No, mně se líbí, jak některé vtipy jsou vlastně velmi jako jednoduché a úderné, a jindy jsou komplikované a propojené, a vlastně od dětství mám Cimrmany rád. Zpětné reakce na třeba právě tenhle typ výstavy jsou jaké nejčastěji? Každý si tam najde svůj objekt a vynález, který ho baví, a o něm potom rád mluví a fotí si ho a má rád ten příběh. Pro nás je to ale výstava, na kterou lidé většinou tak jako proběhnou, kouknou se, zažijou a už zase děti je táhnou někam o několik patr níž. Ten příběh, který u Cimrmanů můžou zažít dospělí, tak děti, příběh na nejrůznějších výstavách jste popsal, že musí prožít, že chcete, aby ho prožívali, tak
Je to postaveno na té filozofii ukázat jim, že v každém momentě nesou odpovědnost sami za sebe, že se po nich v životě bude mnohokrát chtít, aby se rozhodli. Přesně tak. Aby se nebáli třeba rozhodnout i špatně. Přesně tak. My se snažíme v těch příběhových výstavách nebo příběhových tématech stavět děti do situací, v kterých je dobré být aktivní, v kterých je dobré se rozhodovat, něco udělat, někomu pomoct. Snažíme se tam nedávat návod, co je správné a co je špatné, ale snažíme se opravdu otevřít tu situaci tak, aby oni zareagovali. A chtějí ten návod ty děti? Rádi by, myslím si, ale samozřejmě ho najdou a samozřejmě my si můžeme dovolit mít ten příběh takový, kde to dobro je trochu jasnější než v tom opravdovém světě, ale však oni, až děti dospějí, tak oni budou víc hledat to správné řešení. V to doufáme. My máme opět teď pro vás připraven takový krátký záznam, co natočili členové Desmanova rozhlasového dětského souboru právě v této galerii, a bylo to na minigolfu v podobě automobilového závodiště, kde si v podstatě vyzkoušeli, řekněme, takový nácvik rozhlasového reportování. Na naší závodní dráhu se právě připravil Krištof a David. Můžeme to odstartovat, pánové? 3, 2, 1, jedem! A oba míčky vyskočily z dráhy, no to je smůla, tak ještě jednou, pánové. Teď Krištof střílí, zatáčku vzal na jednou a zastavuje se u kopečku, ale soustředí se, aby vystřelil řádně, a přestřeluje kopeček a dostává se do cílové roviny, a Davidek mu je ale v patách přes cílový kopeček, ale už zase vypadl a vyhrál Krištof, který se dostal do jamky. Jak se vám to poslouchá, pane řediteli? No, bylo to hodně napínavé. Bylo napínavé i vlastně najít těch 10 umělců, protože každý z nich měl za úkol udělat jednu tu jamku. A je to v podstatě otázka, která k tomu zobecnění vede, jak se daří a jestli je to nápad, se kterým budete pracovat i do budoucna, a je to světový trend upoutat pozornost dětí tak, že vlastně oslovíte neuvěřitelnou škálu a plejádu různých výtvarníků, grafiků, umělců, scénografů, aby je v podstatě spojilo to, co mají rádi, to znamená to umění, s tím regionem a to, že ho vidí trošku jinak než ti, kteří tam žijí. Mm-hmm. Tohle je přesně ta velká výzva. Ta výstava o minigolfu byla vlastně už loni v létě a kurátorka Kerry Revitcher, která je původně ze Spojených států, tak vlastně oslovila, a tuším, že to bylo 10 umělců, kde každý dostal vlastně zadání a každý pracuje trošku s něčím jiným, a měl udělat minigolfovou jamku. Každý ji stvárnil jinak, každá vypadala jinak, každá se hrála jinak, ale dohromady to bylo vlastně velmi zajímavé. Pro mě bylo velmi zajímavé ještě kromě toho, jak to dopadlo, tak i ten proces toho, jak to vlastně vznikalo, jak se tam ty lidi potkávali, jak jim občas někdo pomohl, třeba z lidí ze sladovny, a ten proces byl velmi zajímavý. Proto i s tímhletím, vlastně my jsme dostali do dramaturgie, teď na jaře bychom měli pořádat pískoviště, které se dřív jmenovalo Cí pískoviště, je to dětská slavnost, a vlastně tuhletu možnost, aby se mohli umělci potkávat s lidmi, kteří žijí v tom místě, případně i další lidé, kteří by se chtěli zapojit do toho procesu vzniku, tak bychom rádi takhle pracovali. Dali možnost tam strávit nějaký čas ještě před tím festivalem, tak aby ty různá umělecká díla, různě uchopená na nějaké téma, mohly vznikat živelně přímo v tom prostoru, přímo s těmi lidmi, kteří tam žijí. Sympozia po světě, na která jezdíte, nedávno jste byl v Miláně, tam jste byl proč? V Miláně jsem byl, my jsme byli podpořeni Kreativní Evropou, grantem, který vlastně ve spolupráci s milánskou MUBou, což je dětské muzeum, a s rumunskou institucí Dada Deče, tak jsme si kladli takový velký cíl, a to oslovit teenagery a pracovat s různými tématy. Takže vlastně tam začal tenhle ten projekt, o kterém se teď bavíme, i už tušíme, co by z toho všechno mohlo vzniknout, a každý z nás, každý z té instituce vlastně bude pracovat v tomhle tématu, a potom na podzim v říjnu příštího roku by každý
každý měl přijet do sledovny, protože tam bude možné vlastně zažít všechny tři výsledky téhletý práce z těch třech zemí. Jak se právě plánuje ta dramaturgie na další roky, rok 2019? Co můžete třeba už teď prozradit, krom toho, co jste naznačil? A ještě s tím souvisí ta myšlenka přitáhnout teenagery, které je velmi těžké pro něco získat. A hlavně je donutit, aby opustili mobilní telefony a nescháněli se pouze po Wi-Fi. Dokážete to? Chceme to dokázat a je to těžký úkol, ale věřím tomu pevně, protože se nám poskládal velmi silný tým a velmi, velmi... Co to je velmi silný tým? Kurátorka Tereza Dobiášová, která byla dřív ještě před rokem vlastně ředitelkou sladovny a která s tím konceptem přišla, tak vlastně, když odcházela ze sladovny spíš fyzicky, protože stále tam ještě pracuje pro nás externě, tak vlastně odcházela s velmi silným projektem, který se jmenoval Děti lví srdce. A bylo to vlastně divadelní představení, kterém hlavní roli hrály děti. A vznikalo ve spolupráci s divadelní společností TPO z Prata z Itálie. A myslím si, že jsme tam našli nějaký nový směr, jak pracovat, a to by na ty teenagery možná mohlo zabrat. Hlavní dramaturgií a dramaturgickou osou sladovny v Písku je ten programový koncept Galerie hrou. Bavíme se o tom s ředitelem Adamem Langerem. Řekněte mi, Galerie hrou a hraní si, jak vypadají vlastně sympozia a ty porady po světě, které absolvujete, a dospělí se baví o tom, jak zabavit děti a jak pro ně vymyslet ty hry. Tak to by bylo téma, myslím si, na týdenní konferenci a kdo ví, jestli bychom k něčemu došli. Takže to vždycky končí, ta porada. Myslím, že jo, ale asi se to neříká takhle nahlas. Já myslím, že je velmi důležité sdílet ty zkušenosti a mluvit o nich a bavit se o nich, ale stejně taky je velmi důležité být v tom přímém kontaktu s dětmi. Vlastně já i velmi často, a myslím, že to dělá téměř každý, kdo pracuje s dětmi, když se přemýšlí o tom konceptu a o tom, co vlastně v té výstavě by se mělo dít, tak já musím si běhnout a občas si s dětma zažít, co v té výstavě zažívají, vlastně se tak trošku na ně napojit. A taky mám svoje vlastní děti a to jsou ty největší soudci toho. Takže i když ta výstava není hotová, tak tam s nima běžím a samozřejmě koukám, zažívám a snažím se upravovat. A vlastně to samé, my se snažíme, vlastně ono se říká interaktivní výstavy, což samozřejmě znamená, na něco se sáhne, něco se začne dít. Ale já už tohle vlastně slovo vnímám dneska tak, že je to v dlouhodobém hledisku v té výstavě. Ty návštěvníci, kteří tam přijdou, tak tam něco zažijí. My se to snažíme někdy zažít s nima, pozorovat je, být tam s nima. A ta výstava se vyvíjí podle toho, co oni tam zanechají. Můžete mi říct něco víc k tomu animačnímu studiu? Nebo mi to můj zdroj prozradil a ještě se to nesmí říkat? Tak můžeme už asi naznačovat, ale budeme u toho zaklepávat na zuby, protože jsme teď podávali grant, který na tom trošku je závislý. My jsme se velmi nablízko zpřátelili, a už jsem to předtím zmiňoval, s dětským muzeem Zoom ve Vídni. A tam jeden z programů je animační studio, které tam slaví tuším 10 let teď, příští rok, a možná už 15, možná se pletu, vím, že to je kulaté. A oni souhlasili s tím, protože naším velkým přáním je animační studio také otevřít ve sladovně, ale vymyslet, jak by fungovalo vlastně úplně jinak na základě i naší zkušenosti s takovou kreativní laboratoří. A takže když to všechno klapne, tak bychom za 2 roky nejdéle měli otevírat studio, kde by děti a návštěvníci si mohli zkusit animovat, oživovat příběhy a hrát si s animací poměrně netradičním způsobem. Teďka je advent, 2. adventní neděle, tak u vás si mohou vyzkoušet lidé vyrobit vlastní ruční balící vánoční papír. Ano, my jsme vlastně připravili takový program, kde mohou celé rodiny a nebo i jen části přijít a mohou si udělat svůj vlastní balící papír, mohou si udělat své dárky pro své milé vlastně rukodělně, tak, jak oni uznají za vhodné, a tak jako opravdu, že to není koupě dárku, ale výroba. Tak děkuju za návštěvu a přeju hezký advent vám, vaší rodině a všem, kteří míří k vám do sladovny. Já moc děkuji za pozvání a přeju také hezký advent, hezké Vánoce a rádi vás uvidíme ve sladovně. Adam Langer byl naším hostem.
Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.